máme ještě docela dost času. Tak, o referenčních údaji, já už jsem tady říkal v té první prezentaci tu definici, už jste taky od mých kolegů slyšeli, že Rujan jako jediný z registru má i nereferenční údaje, třeba ty technicko-ekonomické údaje, ale důležitý je, že reklamovat můžete pouze ty referenční údaje. Jo? To znamená, pokud někdo nemá technicko-ekonomické atributy, tak vám nezbývá nic jiného, než jít na ten stavební úřad a poprosit je, ale oni nemají žádnou zákonnou povinnost to tam doplnit. O tom, že referenční údaj je správný, dokud se neprokáže opak, o tom jsme taky hovořili. A důležitá je informace ta, že v případě, že označíte ten referenční údaj jako nesprávný, tak v tu chvíli má pouze informativní povahu a ten úředník, pokud něco takového zjistí, tak po vás může požadovat doložení toho údaje. Tak, o tomhle jsme už taky hovořili, to znamená, pokud ten údaj je správný, nemá informativní charakter, tak ten úředník by po vás neměl ten údaj požadovat. Samozřejmě nemůžu dát ruku do ohně za všechny úředníky státní správy a samosprávy v celé České republice, ale jeho povinností je využít ten údaj ze základních registrů a neověřovat jeho správnost. Jedinou výjimkou je to, pokud tam ten údaj není, když tam chybí, tak samozřejmě nějakou získat musí, nebo je nesprávný, nebo má nějakou oprávněnou pochybnost, což je nejčastější věc, na čem zrovna toší, že si vymyslí nějakou oprávněnou pochybnost, a pak je tam úplně ten extrém, pokud je to důležitý bezpečnosti státu, tak v tu chvíli to po vás může požadovat. Tady o tom jsme taky hovořili, to znamená nesoulad nebo oprávněná pochybnost. Trošičku problematický v tom zákoně je to, že ten zákon nestanovuje kanál, to znamená, jakým způsobem to auditorovi doručíte, ani formu, ke kterému to pošlete. To znamená, někdo to může poslat oporučeným dopisem, někdo to může poslat přes datové schránky, může to jít přes nějaký informační systém. Ale zákon je v tomhletom poměrně volný. To znamená, teď se dostáváme už k tomu, jak reklamovat, co je možné v současnosti a co bude možné v budoucnosti. A o té budoucnosti bude hovořit hlavně Martin. To znamená, v současné době jsou funkční interní reklamace, pod tím si představte propojení systému ISUI a ISRKN. Praktický příklad, pokud dojde k odstranění stavebního objektu v katastru nemovitostí a ten samý stavební objekt existuje v ISUI, tak se vygeneruje reklamace, která putuje z ISRKN do ISUI a podle té územní příslušnosti a té agendy je tomu editorovi vygenerována reklamace. Úplně obdobně to funguje směrem z ISUI do ISRKN, to znamená, do ISUI je zapsán číslovaný stavební objekt, to znamená, stavební objekt, který je předmětem zápisu do katastru, a pokud se do 30 dnů neobjeví ten zápis v katastru nemovitostí, je generována reklamace z ISUI do ISRKN. Externí reklamace s službami ISZR, já možná tam mám k tomu i snímky, takže tohle je to, o čem jsem hovořil před chviličkou, ty reklamace mezi ISUI a ISKN. Pak je tady ta externí reklamace s službami ISZR, ta pro většinu z vás tady nebude dostupná, protože tady platí to, co říkal Petr v té přednášce, to zná, s tímto mohou pracovat pouze ty orgány veřejné moci, které jsou připojeny k základním registrům, přesto vnější rozhraní použijou k tomu tu službu E53 ISUI reklamuj prvek, ale prakticky to funguje jako ta interní, to znamená, je to odesláno tomu editorovi v jehož územní působnosti a v jehož agendě se to nachází. A pak jsou tady interní reklamace správce registru, a tu už pomalu předám slovo Martinovi, vlastně tato reklamace vzniká na požadavek nějakých externích subjektů, klasicky toho IPR nebo UDM, kteří měli potřebu hromadně reklamovat svoje údaje, u kterých věří tomu, že mají lepší údaje než ty, které jsou vedeny v Rujanu,
mají je vedeny elektronicky, ale nebylo pro ně prakticky, aby to prováděli po jednotlivých změnách. Ale měli zájem o to, aby nám byla zaslána reklamace, která bude čítat třeba 2000, 3000, 5000 oprav reklamačních, teda pro reklamací na definiční pohled adresního místa. No, a teď jsme u těch externích reklamací a tady už předám slovo Martinovi a poděkuji vám, že jste to se mnou třikrát vydrželi. Tak, děkuji za slovo. Externí reklamace, tím je myšlen projekt, který návaznosti na interní reklamace z práce registru připravujeme pro širokou veřejnost. V přednáškách dopoledne zde zazněly nějaké připomínky na to, že máme chybná data a že není nějaká jednoduchá možnost je opravit, tak tímto se pokusíme prostě všem lidem, kteří budou mít možnost připojení k internetu, aby tyto data mohly nějakým způsobem reklamovat za nějakých podmínek. Využijeme k tomuto interní reklamace z práce registru, přes které tyto reklamace, vaše reklamace, budeme přeposílat dále na ty obce či stavební úřady, které to budou dále řešit. Takže toto je vlastně důvod, proč tyto externí reklamace vznikají. Snažíme se o další zkvalitnění dat a zapojit do toho všechny možné účastníky, kteří s těmito daty pracují, ať už pro další kolegy, nebo i pro prostě zobrazení ve VDP a státní správu obecně. Tak, připravil jsem projekt tím způsobem, že nastíním postup, který chceme v tomto projektu řešit, takže za prvé získat nějakým způsobem žádosti od externích uživatelů, nějakým způsobem je potom spravovat a řídit, to potom ukážu dále, potom zkontrolovat tu reklamaci, jestli je opodstatněná, pokud zjistíme, že je opodstatněná, nebo respektive nezjistíme, že neopodstatněná není, nebo že je chybná fakticky, přepošleme tuto reklamaci dále na stavební úřad či obec a po zpracování tímto editorem zasíláme informaci o ukončení této reklamaci dále na zpátek uživatelů. Tady je nakreslen takový diagram, v podstatě tam namalováno to, co bylo předtím popsáno. Vlevo externí uživatel podává žádost, my máme nějaký server, nějakou databázi, kde tyto žádosti budeme spravovat, přijímat, tam bude vytvořen takový interaktivní formulář na straně jedné. Druhým způsobem bude opět tady formulář, nějaké údaje, ale na importování XML souboru, který bude možnost přidat hromadně nějaká data k reklamaci, což bude, jak mluvil kolega předtím, ty hromadné žádosti o změny adresních míst a podobně. Takže máme u sebe na serveru uložené žádosti, zkontrolujeme přes databázi ISUI, jestli ta žádost je opodstatněná, jestli například chceme přesunout definiční bod budovy stavebního objektu někam třeba mimo území obce vůbec, což by bylo to nemožné, tak tuto žádost pravděpodobně zamítneme, nebo se na tom postavíme úplně jinak. Další částí kontrol bude, ne úplně teda asi pro každou kontrolu, protože to by nešlo z hlediska lidských zdrojů, ale kontrola nějaká namátková, nějakým kontrolorem u nás na ČUZK, v případě třeba, že tam budeme čekat nějaké problémy s tuto kontrolou, nebo v případě, že na určitou obec bude přicházet hodně požadavků na nějaké opravy, čím bychom je mohli zahladit a mohli vystupit nějaké problémy. Takže pokud těmito kontrolami žádost projde, předáváme je přes v podstatě interní reklamace správce registrů, což je ta webová služba, kterou začínáme v této chvíli používat na obecní úřad, stavební úřad, opět ve formě XML dokumentu. K tomuto dokumentu bychom potom chtěli namířit i ty naše požadavky na vámi předávaná data ve formě té žádosti na začátku procesu. Stavební úřad, obecní úřad, žádost nějakým způsobem se k ní postaví, buď ji zamítne nebo provede nějaké opravy. To se nám promítne dále zpět do databáze ISUI, kde my jsme schopni napárovat tuto opravu s vaší žádostí. Pokud tak zjistíme, že ta žádost přišla od vás, můžeme vám poslat nazpátek nějakou informaci o tom, jak toto dopadlo, že to proběhlo, že se to můžete zkontrolovat výsledek.
To je taková ukázka, jak by tohoto ideálně v případě mělo fungovat, ale určitě to je v fázi vývoje, může se to nějakým způsobem měnit a upravovat. Tady potom trošku detailně, toto je teda to získání žádosti. Asi v každém případě budeme vyžadovat nějaké identifikační údaje, především asi e-mailovou adresu, abychom byli schopni žádosti spojovat sami se sebou a vracet uživateli zpětnou vazbu o proběhnutí té reklamace a podobně. Jak už jsem zmínil, dva typy formuláře. Jeden bude interaktivní pro lidi, které budou chtít reklamovat jeden prvek. Ten formulář bude potom ukázán dále. Bude to v podstatě strašně jednoduchý a myslím si, že by to měl zvládnout i člověk, který třeba v životě VDP, ISUI, RUA neviděl. Druhou možností jsou teda ty hromadné reklamace, kde bude po vyplnění toho e-mailu a nějakých osobních údajů, co bude plně jenom jméno, příjmení, a ten e-mail, tak vložení souborů v XML, to, jak bude vypadat, co bude psát, ještě není úplně jasné, ale jednou by se opět to hromadnou reklamaci, která by se potom převedla zase, kdybychom ji přetransformovali, zkontrolovali a podávali jako interní reklamace. Tady je teda ukázka, jak by měla vypadat ta webová aplikace, ta už v tuto chvíli pro nějaké testovací účely je, už ji zkoušíme, ale není to teda úplně hotové. Tady vypadá ten interaktivní formulář, budou tam našeptávače, budou tam různé omezení hodnot a už ten formulář sám o sobě měl vyhodnotit většinu chyb nebo nepřesných údajů, které tam bude uživatel zadával, takže ani ta žádost by neměla se jako vložit do systému, pokud nebude taková, aby byla akceptovatelná. A tady už je nějaký vyplněný formulář, je to zrovna doplnění typu stavebního objektu. Ta zpráva žádostí, o tom jsem mluvil, budeme chtít nějakým způsobem žádosti potom vyhodnocovat, jak proběhly a tak, proto potřebujeme tyto věci ukládat a nějakým způsobem potom můžeme zpětně zjistit, jestli tento projekt měl smysl a vyhodnotit ho prostě kolik těch žádostí přišlo, kolik bylo zamítnuto, kolik bylo povoleno a potom prostě budeme moct pokračovat další práci. Tak, kontrola žádostí, o tom jsem se taky lehce zmínil. Žádosti se nebudou zpracovat okamžitě, to je potřeba říct, že nemusíte čekat úplně u počítače, aby se nám to hned opravilo VDP, takhle to určitě fungovat nebude. My budeme třeba teď tu periodu, jestli třeba jednou denně, jednou týdně kontrolovat přišlé žádosti. Jak už jsem říkal, přes databáze ISUI zkontrolujeme, jestli žádost vůbec akceptovatelná. Možná tam bude nějaké to ruční posouzení, kontrola, vizuální, s mapou a podobně. A potom za nějaké to určité období odešleme tyto žádosti na obce stavební úřady. Ty mají potom nějakou zákonnou lhůtu, do kdy se musí vyjádřit a respektive mají zákonnou lhůtu, do kdy se mají vyjádřit a potom nemusí opravit do žádné specifikované doby ten prvek, který je v řešení, tak je neplatný, nebo prostě není neplatný, ale je pouze informativní. Takže pokud já budu mít stavební objekt, o kterém mi někdo řekl, že je chybně, obec řekne, že to teda bude řešit, dá tam na ně takovou nálepku, tak tento objekt není závazný, ale je pouze informativní. To je výše, když to má v sobě nesprávný, tak nesprávný, nebo no? Jo, ano. Ano, přesně. Ono zatím, když se podíváte do dat, tak je to v jednotkách případů, tam těch vyplně, oni to zatím o obcání stavební úřady moc nevyužívají. No a když já tyhle data nažírám, tak ty, co mají nesprávný, ty mám přehopsat, nebo je tam normálně mám nasypat a nechat si můžu? Já bych je tam určitě nasypal, protože, jak říkal kolega, tak ty údaje mají jako informativní charakter, ale jsou stále platný. Jako by, jo? To znamená, že to, že je třeba trošku pomršený, že třeba ta hranice, dejme tomu, že nebude to logicky sedět tak, což jsem taky vysmel toho, tak jsem taky tam párkrát viděl, že jsou dvě parcely vedle sebe a jedna má jako hranici oblouk nebo křivku a druhá má lomenou čáru, že to je prostě třeba přes sebe, jo. To by asi nemělo být, no, podle mě publikační databáze vůbec oblouky nemáme, takže by se tam nevěděl. Oblouky tam jsou. V reálu jsou oblouky. V reálu jsou oblouky. No, ale tam by měly být na obou stranách. No, tak minimálně v jednom případě jsem našel, že a to jsem ani nikam nepsal, protože jsem myslel, že to ještě jsou nějaký takový šumy. To se přiznám, že
jsem nezaregistroval, kdybyste náhodou někde na to narazil. Já jsem na to narazil při kontrole jako vokometrický, když jsem právě řešil, jak ty oblouky převíst na omenou čáru v rámci skriptu, kterým to do toho jako přemrmlám. Měl rovnou kvůli tomu, no to je jenom kvůli čemu prostě, tak jsem jako kontroloval, měl jsem vybraných pár parcel, jako živolých moc není s těma obloukama a koukal jsem, jestli se mi to tam zařízlo a v jednom případě, jestli to tam zařízlo, říkal jsem si, ha, mám chybu, tak jsem jako našel si ty zbylý elementy, což samozřejmě u Prahy, když je to v tom jednom řádku, tak je pěkná otrava a zjistil jsem, že to tam blbě, že jsem to vzal, jak to tam bylo. Takže na jedné straně lomena, na druhé straně oblouk. Na druhé straně byl oblouk, ale jiný, jestli. Respektive byl mezi jinýma vertexma, prostě byly tam jako slidery nějaký. Jako podívám se na to, ještě jsem se s tím nesetl. Ne, nevím, jak bych vám to teďka byl schopný, asi bych to byl schopný najít, no, tím, že bych to nasypal do to pošky a vyjel z toho ty slidery, ale to teďka se o to nebavíme, takže nesprávný nasypat, tak já jsem se zeptat, jak když vy máte ty denní aktualizace, kde je vymazání, tak v podstatě tohle to jako přesto přeběhne, to přehopsá. Jo. To znamená, no, jde mi o to, že když bych potom bral ty aktualizace denní, no, to znamená jenom změny, ano, tak tam už jakoby to s tím, a už tam takhle, to s tím nesprávně bude smazáno. To nesprávně bude smazáno, až když bude jakoby uzavřená ta... Ne, my si nerozumíme teďka. Ve chvíli, kdy ten prvek zanikne, tak já dostanu seznam zrušených prvků. A v případě, že zanikne ten s tím nesprávný, a bude, že ten nesprávný teda je opravený jak, že zanikne a vznikne novej se stejným kódem? Ne, ten kód určitě, pokud ho opravěj, no, tak kód zůstane stejný, jenom něco u něj změní. A v rámci toho výměny toho formátu to bude vypadat jak? Bude součástí toho změnového formátu, akorát se tam změní, bude tam nesprávnost a false, a budou tam opravený ty údaje. No, jasný, dejme tomu, ale já pořád si nejsem, když jsem to pochopil, jestli to chápu teda dobře tak, že mám, dejme tomu, ZSO, jo, která má nějaký špatný chybu v názvu, prostě. Ano. Jo, to tam zrovna myslím, že to je... Já vám myslím, jak by to mělo... Já jsem to dobře pochopil, ale jenom když to zrekapituluji, tak mi řeknete, že to chápu jo, dobře. A ušetříme si tím trochu štrapáce. Takže ve chvíli, kdy teda tato s tím nesprávným bude spravená, ano, tak se stane to, že mi přijde jako zrušená a já si ji smažu. Ne. Proč by ona nikdy řekl? Pokud ji jenom opraví, tak ji nebudou rušit, tak nepřijde jako zrušená. Aha, to znamená, že mi přijde jenom jako nová a jako já si změna, jako změna. Tam je ještě jedna změna nějaká. No. Nevím, jako nový insert a já musím mít trigger, který mi ten nový insert udělá jako update z toho. No, já nevím, jak zpracováváte výměnný formát nebo ty změnový věty, no, ale... No, mlátím to do databáze. No, a buď v tom změnovým výměnným formátu de facto nepoznáte, jestli ten prvek je nový, anebo jestli je změněn. Aha, takže to není rozlišení, v rámci toho nepoznám toho formátu. Ne. To znamená, že musím mít trigger a ten se mi podívá a v případě... Jestli mám ho v databázi, aktualizuju, nemám, vkládám nový. Jasný. Jo, a pak na konci mám ty zrušení a ty ruší. Jo, jasný, děkuju. Takže v podstatě, když tam je nesprávný a byl by jako zesprávněný, tak vůbec tam nebude v tom mazání. Ne. Jo, to je blbý. Protože já si to nesprávný, že si ukládám jako do vedlejší tabulky a potřebuji ho smazat, abych to smazal v skládě. No to je jedno, to je můj problém. Dobrý den. Já se k tomu ještě možná vrátím. To nesprávný znamená, nebo vy z toho nepoznáte, jaký údaj tam je jako reklamován. No ale v tom je ještě že další tabulka, že v tom je další prvek, který bude napsaný, to asi skládám vedle. Jo. Jakoby, jo, a to potřebuji, ve chvíli, on je zesprávněnej, tak jako ho potřebuji v kaskádě. No jo, ale ne, nepoznáte, jaký on jakoby je nesprávný. No, já si to ukládám jinak. To, co je v tom tagu, myslím, že to je nesprávný. Ale vy nevíte, co máte oči, protože nechte, co bude špatně, když to řeknu takhle. Ale vy to tam je napsané v tom, co je špatně. No, že to je, že je špatně stavební objekt. Já se podívám, já to mám tady před sebou. Já jsem se na vás trochu připravoval.
nesprávné výkony. Tak se vrátím teda k postupu, pokud to zkontrolujeme, odesíláme reklamaci, dále na Edelbury, tam je to opravdu to využití webové služby SUI na tu interní reklamaci. V podstatě přebíráme vaši žádost a děláme s tou interní, vyskutujeme naši žádost. To je jenom popis, právě že ta reklamace bude převedena potom na správní obec, v případě ten správní úřad, který má kompetenci, že to nebude rozstřelené nikam hromadně, ale že už konkrétní úřad dostane to, co on má jako sám řešit. Zpětnou vazbou tam myslím to, že stavební úřad, obec provede úpravu nebo neprovede úpravu, údaje jsou v databázi ISUI aktualizovány, my to zjistíme, propojíme tuto změnu s vaším požadavkem, pokud teda bude kladná, odesíláme vám nějakou informaci, předpokládní e-mail o tom, že proběhla nějaká změna, že si máte zkontrolovat, jak to vlastně dopadlo, jestli to bylo opraveno podle vás představ, nebo proč to bylo zamítnuté, pokud tam byly schopni říct, což teda nebudeme. Tady to měl by napsat Tak ještě typu těch reklamací, co se týče obsahu, tohle obsah se týká interních reklamací. A my předpokládáme, že pro vás to bude podobné, možná to bude trošičku rozšířené, jsme schopni ještě dělat reklamace interní na ISKN, to má v případě práce. Ty reklamace jsou rozdělené na strukturované, nestrukturované. Ta strukturovaná obsahuje i návrh nových hodnot, to znamená, že když se mění typ stavebního objektu, musím zadat, na jaký nový typ chci změnit. Tady jsou některé ty strukturované, strukturované reklamace, které jsou v konce zrušeny. Jedná se o ty základní prvky, které budeme dál předávat. Takže doplnění funkce, různé opravy, kde zadám něco nebo identifikuji ten prvek přes název, případně koho, a napíšu různé hodnoty, které chci upravit. Dál. Tak jo, trošku lepší. Takže doplnění adresy, tam máme opravu adresy, zrušení adresy. Ty zvýrazněné jsou povinné atributy, ty nevýrazné jsou volitelné, to znamená, že nemusím asi upravovat všechny prvky, stačí, když tam změním případně jenom číslo orientační, pokud bude chybně. V té aplikaci, kterou představíme vám, to bude trošičku jinak řešené, kde tam bude přímo výběr těch hodnot, a bude to ještě dále strukturované, takže tohle se úplně nebude týkat toho interaktivního formuláře, nicméně nějak tak podobně bude vypadat ta hromadná žádost, kde bude možnost právě vkládat tyto parametry do nějakých XML symbolů. Tak, co se týče stavebního objektu, je to zde, to asi nemá smysl nyní nějak popisovat, je to prostě nějaký návrh toho, co bude možné strukturovaně reklamovat. Nestrukturovaná reklamace, tam bude zadán typ prvku, to znamená akci reklamovat ulici, napíšu kód té ulice a napíšu třeba, že se mi nelíbí, že chce, aby ji zrušili, že už tam nemá být a podobně. Tak, to se týče reklamací, je to pouze návrh, který se pokusíme co nejdříve nějakým způsobem dokončit a prezentovat. Nicméně je asi možnost ještě od vás k tomu nějakým způsobem vyjádřit, co by vám vyhovovalo, nebo co byste chtěli, my to můžeme schválit, případně neschválit a ještě potom o tom se asi můžeme pobavit dál, protože tato aplikace je v počátcích, takže žádný velký vývoj tam ještě nenastal z důvodu lidských zdrojů či technických, protože ten interní reklamace ještě nejsou funkční, budou teprve v těchto dnech, nejbližších dnech spuštěny. To je ode mě vše, máte ještě nějaké otázky?